Na Mobilmány vás právě teď vítám na stánku společnosti Sony, kde se nacházíme bezprostředně po tiskové konferenci, kde i Sony tentokrát na letošním letrhu Mobile World Congress překvapivě představilo nakonec nové smartfony, a to rovnou novou řadu Xperia X. Vedle řady M-kové, která dosud byla pro střední třídu, C-čkové, což byly spíše přerostlé telefony, a vrcholné řady Xperia Z, tu máme i nové smartfony Xperia X. Jsou to konkrétně tři modely, Xperia X, X Performance a taky odlehčený XA. Performance je zatím jenom tamhle na tom stolečku v několika barevných variantách, ale nedá se s nimi pracovat, tak my se teď společně podíváme alespoň na ten prostřední model, což je Sony Xperia X. Xperia X je na první pohled jasná Xperia, vidíte, že ten designový jazyk zůstává naprosto stejný, zpracování je kvalitní, máme zde kovový rámeček, kovová jsou i záda, efektněji to vypadá u těch broušených kovových variantů Performance, ale ty si tedy osahat nemůžeme, jinak se jedná o pětipalcové zařízení s Full HD displejem, který tedy je velmi povedený, okraje jsou mírně zahnuté, takže 2,5D efekt už si osvojilo i Sony, no a co je hlavní chloubou, tak to je 23 megapixelový fotoaparát, který má navíc tu funkci, že dokáže blesku rychle ostřit. Vypadá to tak, že z pohotovostního režimu, který my tady moc nedokážeme simulovat, protože na těchto telefonech běží jakási animace, když jsou vypnuté, tak jenom podržíte tlačítko, které slouží k fotografování a vyfotí se snímek, v tomto případě nám ale foťák okupuje právě to demo. Jinak všimněte si, že i u modelu Xperia X najdeme čtečku otisku, opět to ploché provedení na boční straně, nechybí samozřejmě tedy spoušť foťáku. Dá se tedy říct, že je to další z typických Xperií, máme zde i slot na paměťovou kartu, no a štědrá je výbava, je tam jsou tam 3 GB RAM, 32 GB vnitřní úložiště a Sony osadilo nejnovější Android 6.0 Marshmallow. Telefon je i poměrně lehký, váží nějakých 150 gramů a tloušťka se nám zastavila těsně pod hranicí 8 mm, což je taková ještě přijatelná hodnota a navíc rozumná hodnota na to, aby se vešel akumulátor s slušnou kapacitou 2620 mAh. Jediný rozdíl mezi Xperia X, kterou zde máme, a Xperia X Performance, která tady ještě není v samplu k vyzkoušení, tak je v procesoru, protože u Xperia X Performance je osazen nejnovější Snapdragon 650 a tady u této X-kové holé řady je to pouze v uvozovkách Snapdragon 650. Takže takto vypadá Sony Xperia X. A ještě se krátce na stánku Sony podívejme na střední třídu novinku Sony Xperia XA, která je nejzajímavější asi tím, že nemá téměř žádné boční rámečky. Je to vlastně ta Xperia, která unikla už před veletrhem, tak nakonec se ukázalo, že je to v úvozovkách pouze střední třída, ale velmi zajímavá. Pětipalcový displej, HD rozlišení v této třídě postačí, 13 megapixelový hlavní foťák, běží to na Mediateku Helio P10, takže jeden z těch novějších, ale přesto docela cenově dostupných procesorů, vnitřní paměť 2 GB a vnitřní, pardon, RAMka 2 GB a vnitřní paměť 16 GB. To ve zkratce jsou asi parametry téhleté novinky. Baterie s kapacitou 2300 mAh, přičemž v těle telefonu o tloušce 7,9 mm. Zajímavé na Xperia XA je, že možná je to vidět i na kameře, že to hází tady proti těm světlům takový perleťový odlesk, takže to vypadá rozhodně zajímavě. Sony trošičku zbrušuje a zakulacuje hrany, ale stále je poznat, že se jedná o řadu Xperia. Zatím tedy neznáme českou cenu, ale vzhledem k tomu, že by to měl být model střední třídy, tak pokud Sony nasadí rozumnou cenovku, tak tohle by mohl být jeden z masově prodávaných mobilů střední třídy. Všimněte si opravdu, že když se podíváme na ten okraj toho displeje, tak s bídou tam najdeme 1,5 mm, nevím, co uvádí přímo v tiskové zprávě, ale je to velmi pěkné, tenké a povedené. Takže tolik novinky Sony Xperia řady X na letošním veletrhu Mobile World Congress. Více informací na www.mobilmania.cz.